Česká republika je malá země, ale co se týče minerálů, patří mezi světovou špičku. Dnes vám ukážu 5 našich českých kamenů a garantuji, že minimálně jeden vás překvapí. Před 15 miliony lety padl na území dnešního Německa obří meteorit. Tlak a teplota byly tak extrémní, že roztavený materiál vystřelil až nad území dnešních jižních Čech a tam vznikl ten náš Vltavín. Vyskytlo se nám na trhu i spousta padělků, takže si dávejte pozor. Český granát je odrůda pyropu a je známý svou temně rudou barvou. Tenhle kámen doslova obletěl svět. Historicky se používal do šperků. Na první pohled nenápadný černý kámen, ale právě díky němu došlo k objevu radia. Od 19. století se těžil pro barvení skla. Po objevu radia v roce 1898 pro medicínu a po roce 1945 intenzivně pro sovětský jaderný program, což v 50. letech vedlo k otrockým pracím v oblastech. Těžil se hlavně v Jáchymově, historicky nejstarší a nejvýznamnější lokalita. Známý je důl Svornost. České středohoří je doslova ráj pro sběratele, ale tyto vzorky jsou z lokality Vitošov. Aragonit má v České republice bohatou mineralogickou historii, a to jak z hlediska sběratelství, tak i v unikátních jeskyních výskytů. Zde je ještě jeden vzorek pro ukázku. Možná nejběžnější kámen na seznamu, ale zároveň jeden z nejdůležitějších. Používá se v průmyslu, elektronice a šperkařství. Má své různé varianty, jako je ametist a křišťál. Zde si můžete prohlídnout ukázky.
Česko možná nemá moře, ale má poklady v podzemí. Který z těchto kamenů vás překvapil nejvíce? Dejte mi vědět do komentářů.